Mílo, nechytil jsi ho. Jdem, rovný záda, pojď. Pepiku, dobře, dlaně na lítka, jdem. Hezky. Jirka je teda tuhej kořínek tady, jedem, pojď Dané, ukáž. Výborně, výborně. Hezky Vojta. Docela dobrý Jiříku. Mildo, jdeš hrozně vysoko. Zkus níž a rovný záda, pojď Lukine. Lukáši, taky rovný záda, dej ty ruce nahoru k ramenům, před skládkou. Stop, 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 kluci.